Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-131 se zabývá nekonečnou řadou, tedy rovnicemi a slovními úlohami. Příklad číslo 1. Vypočítejte hodnotu součinu y se rovná 5x odmocnina z 5 krát 4 odmocnina z 5 krát 8 odmocnina z 5 krát 16 odmocnina z 5. Tento součin s odmocninami můžeme přepsat do podoby mocnin. To se tedy rovná 5x 5 na 1 polovinu krát 5 na 1 čtvrtinu krát 5 na 1 osminu krát 5 na 1 šestnáctinu a tak dále, což je 5 na 1 plus 1 polovina plus 1 čtvrtina plus 1 osmina plus 1 šestnáctina plus a tak dále. V exponentu se tedy objevuje nekonečná řada 1 plus 1 polovina plus 1 čtvrtina plus 1 osmina plus 1 šestnáctina plus a tak dále, kterou zapíšeme jako suma 1 lomeno 2 na n minus 1 pro n od 1 do nekonečna. Určíme kvocient této nekonečné řady. Nth člen se rovná 1 lomeno 2 na n minus 1, jeho následovníkem je člen 1 lomeno 2 na n plus 1 minus 1, kterou upravíme do podoby 1 lomeno 2 na ntou. Kvocient q je pak podíl a n plus 1 lomeno a n, což je složený zlomek 1 lomeno 2 na n to lomeno 1 lomeno 2 na n minus 1 s konečným vyjádřením, že kvocient q se rovná 1 polovině. Absolutní hodnota kvocientu je menší než 1, proto se jedná o konvergentní geometrickou nekonečnou řadu. Pro její součet pak můžeme vyjádřit, že se to rovná 5 na a1 lomeno 1 minus q, což je 5 na složený zlomek 1 lomeno 1 minus 1 polovina, což upravíme na 5 na druhou, tedy 25. Příklad číslo 2. Řešte rovnice s neznámou x z oboru reálných čísel. Za a 1 plus 3x plus 9x na druhou plus 27x na třetí plus a tak dále se rovná 10. Za b suma 2x na n minus 1 pro n od 1 do nekonečna se rovná 4x minus 3 lomeno 3x minus 4. Levá strana rovnice je nekonečná řada, jejíž první člen a1 je 1 a kvocient q je roven 3x. Aby měla tato řada součet, musí být konvergentní, to je absolutní hodnota q musí být menší než 1. Sestavíme proto nerovnici s absolutní hodnotou. Absolutní hodnota 3x je menší než 1, takže x v absolutní hodnotě je menší než 1 třetina. Hledáme tedy množinu čísel, která mají od nuly vzdálenost menší než 1 třetina. Tato čísla pak patří do otevřeného intervalu od minus 1 třetiny do 1 třetiny. Rovnice musí mít řešení v daném intervalu. Nyní můžeme levou stranu rovnice nahradit vzorcem pro součet konvergentní nekonečné řady. To je a1 lomeno 1 minus q se rovná 10, kam dosadíme první člen je 1 a kvocient 3x. Stanovíme podmínku, že x se nesmí rovnat 1 třetině, i když tato podmínka je už zahrnutá v našem intervalu. Za těchto podmínek můžeme obě strany rovnice násobit výrazem 1 minus 3x. Pak 1 se rovná 10 minus 30x a x se rovná 9 třicetin, což zkrátíme na 3 desetiny. Číslo 3 desetiny leží v našem intervalu, takže množina všech kořenů k obsahuje číslo 3 desetiny. Za b suma 2 lomeno x na n minus 1 pro n od 1 do nekonečna se rovná 4x minus 3 lomeno 3x minus 4. Levá strana rovnice je opět nekonečnou řadou, její první člen je 1 a kvocient q je 2 lomeno x.
Levou stranu přepíšeme do podoby 1 plus 2 lomeno x plus 2 lomeno x na druhou plus 2 lomeno x to celé na třetí plus 2 lomeno x to celé na čtvrtou plus a tak dále se rovná 4x minus 3 lomeno 3x minus 4. Jedná se o rovnici s neznámou ve jmenovateli, takže musí platit podmínky x se nesmí rovnat 4 třetiny a x se nesmí rovnat 0. Aby měla tato řada součet, musí být konvergentní, to znamená, že její kvocient q musí být menší než 1. Nastavíme, že absolutní hodnota 2 lomeno x je menší než 1, odtud 2 je menší než absolutní hodnota x. Hledáme tedy množinu čísel, které mají od počátku vzdálenost větší než 2. Snadno tak vyjádříme, že se jedná o sjednocení dvou intervalů, a to od minus nekonečná do minus 2, sjednoceno s otevřeným intervalem od 2 do plus nekonečna. Rovnice musí mít řešení v těchto určených intervalech. Nyní levou stranu můžeme nahradit vzorcem pro součet konvergentní nekonečné řady. A1 lomeno 1 minus q se tak rovná 4x minus 3 lomeno 3x minus 4 a dosadíme 1 lomeno 1 minus 2 lomeno x se rovná 4x minus 3 lomeno 3x minus 4. Na levé straně rovnice odstraníme složený zlomek, takže x lomeno x minus 2 se rovná 4x minus 3 lomeno 3x minus 4 a stanovíme další podmínku, že x se nesmí rovnat 2. I ta je zahrnuta v našich intervalech. Obě strany rovnice pak budeme násobit společným jmenovatelem. Na levé straně tak získáme x krát závorka 3x minus 4 se rovná na pravé straně závorka 4x minus 3 krát x minus 2. Roznásobíme závorky a získáme tak normovanou kvadratickou rovnici ve tvaru x na druhou minus 7x plus 6 se rovná 0. Jejím řešením jsou dva kořeny. První kořen x1 rovná se 1, ten nevyhovuje, nepatří do našeho intervalu. A druhý kořen x2 se rovná 6, ten vyhovuje zadání, patří do našeho intervalu. Zapíšeme, že množina všech kořenů k obsahuje právě číslo 6. Příklad číslo 3. Do rovnoramenného pravouhlého trojúhelníka o odvěsnách délky D vepište další trojúhelník tak, že jeho vrcholy leží ve středech stran. Postup se opakuje, jak velký je součet obsahu všech trojúhelníků. Úlohu začneme řešit pomocí obrázku. Sestrojíme rovnoramenný pravouhlý trojúhelník, jehož odvěsna má délku D. Ve středech jeho stran sestrojíme další rovnoramenný pravouhlý trojúhelník. Délka jeho ramen je poloviční, tedy d půl. Ve středech stran menšího trojúhelníku sestrojíme ještě další rovnoramenný pravouhlý trojúhelník. Jehož ramena mají délku d čtvrt. Tento postup můžeme stále opakovat. Naším úkolem je vypočítat součet obsahu všech takto sestrojených trojúhelníků. Obsah pravouhlého trojúhelníka se vypočítá ze vztahu S se rovná A krát B lomeno 2. Obsahy jednotlivých trojúhelníků pak budou tvořit nekonečnou řadu. První člen S1 se rovná D na druhou lomeno 2. Druhý obsah S2 se rovná D půl to celé na druhou lomeno 2, což převedeme do podoby D na druhou lomeno 8. Třetí trojúhelník má obsah S3, který získáme jako D čtvrt to celé na druhou lomeno 2, což se rovná D na druhou lomeno 32. A tak dále, až obsah ntého trojúhelníka bude d na druhou lomeno 2 na 2n minus 1. Z výčtu prvků je vidět, že součet obsahu trojúhelníku tvoří konvergentní nekonečnou řadu suma d na druhou lomeno 2 na 2n minus 1 pro n od 1 do nekonečna. A její kvocient q určíme z podílu prvního a druhého členu. Q se rovná s2 lomeno s1, což je složený zlomek d na druhou lomeno 8 lomeno d na druhou lomeno 2. D na druhou se zkrátí, dvojka se zkrátí s osmičkou, takže kvocient je 1 čtvrtina.
Absolutní hodnota Q je menší než 1, což je splněno. Proto můžeme vypočítat součet této nekonečné řady. S se rovná D na druhou lomeno 2 lomeno 1 minus 1 čtvrtina, což se rovná D na druhou lomeno 2 lomeno 3 čtvrtiny s konečným výsledkem 4D na druhou lomeno 6, tedy 2 třetiny D na druhou. Příklad číslo 4. Do čtverce o straně délky A rovná se 10 cm je vepsán další čtverec tak, že jeho vrcholy leží ve středu stran předchozího čtverce. Tento postup se opakuje, jak velký je součet obsahu a obvodu všech takto sestrojených čtverců. Sestrojíme čtverec o straně délky A1, v našem případě 10 cm. Ve středech jeho stran sestrojíme další čtverec a ve středech jeho stran další čtverec. Hrana prvního čtverce A1 rovná se A a hranu druhého čtverce určíme pomocí pravoúhlého trojúhelníka, který je rovnoramený a jeho odvěsny mají délku A5. Pak délku strany druhého čtverce A2 vypočítáme pomocí Pythagorovy věty ve tvaru A2 na druhou se rovná A půl to celé na druhou plus A půl to celé na druhou, což se rovná 2A na druhou lomeno 4. Po odmocnění získáváme hodnotu A2, která se rovná A půl krát odmocnina ze 2. Tuto hodnotu zapíšeme do obrázku a budeme se věnovat hraně třetího čtverce, kterou můžeme vypočítat z dalšího rovnorameného pravouhlého trojúhelníku, jehož odvěsny mají délku A čtvrt krát odmocnina ze 2. Také délku strany třetího čtverce A3 pak můžeme vypočítat pomocí Pythagorovy věty. A3 na druhou se rovná A čtvrt krát odmocnina ze 2 na druhou plus A čtvrt krát odmocnina ze 2 na druhou. To se rovná 4a na druhou lomeno 16, tedy a na druhou lomeno 4. Hrana A3 po odmocnění má délku a půl. Délky hran takto vzniklých čtverců, tedy jsou A1 je A, A2 je A půl krát odmocnina ze 2, A3 je A půl a tak dále, až AN se rovná A krát závorka odmocnina ze 2 lomeno 2 na N minus 1. Pro součet obvodů čtverců pak platí O se rovná O1 plus O2 plus O3 plus a tak dále, tedy 4A plus 4 krát A půl odmocnina ze 2 plus 4 krát A půl plus a tak dále. To se rovná suma 4A krát závorka odmocnina ze 2 lomeno 2 na N minus 1 pro N od 1 do nekonečna, což je konvergentní geometrická nekonečná řada, a její kvocient Q je odmocnina ze 2 lomeno 2. Součet obvodu pak můžeme přepsat do podoby O se rovná A1 lomeno 1 minus Q, kde za A1 dosadíme 4A a kvocient odmocnina ze 2 lomeno 2. Odstraníme složený zlomek, co se rovná 8A lomeno 2 minus odmocnina ze 2 a tento zlomek musíme vhodně rozšířit výrazem 2 plus odmocnina ze 2 lomeno 2 plus odmocnina ze 2. To se rovná 8a krát závorka 2 plus odmocnina ze 2 lomeno 4 minus 2 a dvojku můžeme zkrátit s osmičkou, tedy 4a krát 2 plus odmocnina ze 2, což se rovná 40 krát 2 plus odmocnina ze 2 cm. Pro součet obsahu takto vzniklých čtverců platí S se rovná S1 plus S2 plus S3 plus a tak dále, což se rovná A na druhou plus A na druhou lomeno 2 plus A na druhou lomeno 4 plus A na druhou lomeno 8 plus a tak dále, což se rovná suma A na druhou lomeno 2 na N minus 1 pro N od 1 do nekonečna. Také v tomto případě se jedná o konvergentní nekonečnou geometrickou řadu, jejíž kvocient Q je 1 polovina. Pro součet obsahu S platí, že se rovná A1 lomeno 1 minus Q, za A1 dosadíme A na druhou a kvocient 1 polovinu.
Po odstranění složeného zlomku se to rovná 2a na druhou. Za a dosadíme 10, takže výsledek je 200 cm čtverečních.